Já se vám tady ozvu po dlouhé době. Hrozně se vám omlouvám, že jsem tu fakt dlouho nebyla. Byly na to důvody, hlavní důvod byl škola, protože první týden, už 2 dny jsme se učili a už mám domácí úkol, takže já jsem nemohla jako takhle, víte, co spadnout a prostě škola ne a točení jo. Takže nějak takhle se vám hrozně omlouvám. Ale bude vlog z Berlínu. Já pojedu do Berlína na 3 dny. Super, takže tak. Potom možná vám natočím vlog středy. Ale to ještě uvidím, protože mám vystoupení ve středu. Ale nevím. Ještě uvidím, jo. Ještě vám něco natočím. Takže jsem chtěla říct, že Maruška se taky moc aktivní nebude. Nevím, co ona bude točit. Teď jako já jsem s ní dneska chtěla jít ven, ale zkazatnění měsíce nebo něco takhle, takže ona tam jde. Jinak, jediné, co jsem si všimla, vám chci ukázat, kolik mám pravítek. To byl nějak random, ale já nevím, co tu mám říkat. To je všechno moje. Ty jsou nové. Jdu do školy. A ty mám na dom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pravítek doma víc, ozvěte se do komentářů. Takže nějak tak lidi. Doma víc pravítek, tak to je super, jo, já mám 12. Nebo 11, nevím. Takže to bylo také krátké info na 2 minutky, takže mám vás ráda. Bajk, odbírejte nás a určitě videa budou vycházet. Ale musíte nás taky pochopit, škola volá.